Představujeme vám inovativní recepturu vosku Pink, která je speciálně navržena pro odstranění nežádoucích chloupků na citlivé pokožce obličeje. Tento polymerový vosk na syntetické bázi je šetrný k pokožce a účinně odstraňuje chloupky jakékoliv délky a tvrdosti. Před epilací rozehřejte vosk v ohřívači na pracovní teplotu 38 až 40 stupňů Celsia. Vosk je připravený k použití, když je úplně rozpuštěný a jeho konzistence umožňuje natočení na špachtli. Poté ošetřete oblast určenou k epilaci speciálním předepilačním gelem Mixepil. Naneste malé množství epilačního pudru a rozetřete. Pomocí špachtle naberte potřebné množství epilačního vosku a aplikujte ho bez ohledu na směr růstu chloupků. Špachtli pečlivě přitiskněte k pokožce a snažte se zachytit všechny chloupky. Na oblast obličeje se nejlépe hodí tenká špachtle. Vosk rovnoměrně rozetřete a na konci špachtly jemně nadzvedněte, tak aby bylo možné vosk později uchopit. Zkontrolujte, zdali je vosk dobře zatuhlý. Jednou rukou zafixujte pokožku a druhou uchopte nanesený vosk. Prudkým pohybem ho strhněte. Odstranění musí probíhat v opačném směru, než v jakém byl nanesen. Tento postup opakujte i na dalších částech pokožky. Po dokončení epilace ošetřete pokožku sklidňujícím prostředkem Mixepil.